Na několika sportovištích na území Pardubického kraje proběhly hry 8. zimní olympiády dětí a mládeže. O cenné kovy se ucházeli také mladí sportovci z našeho regionu. Na některé z nich jsme se při mapování průběhu akce zaměřili. 11 sportů, 30 disciplín a 1276 soutěžících. Takové byly v číslech hry 8. zimní olympiády dětí a mládeže. Na stadionu v České Třebové se hrála část hokejového turnaje. V jeho rámci se v dresu Pardubického kraje představili dva reprezentanti domácího oddílu TJ Lokomotiva. V brance čelil útokům soupeřů Michal Borovička. Je to dost náročný, šlo nám je poměrně dost střel, takže nemůžu si stěžovat na nedostatečnou práci. Na druhé straně kluziště dělal rozruch v obraně protivníků útočník Stanislav Ruda. Dal jsem gol a i asistenci a přišla se na mě podívat třída, rodiče, babička s dědou, je to dobrý. Výběr Pardubického kraje nakonec skončil na 14. místě. Vítězem turnaje se stal kraj Vysočina. Na trase mezi ní a Českou Třebovou leží město Litomyšl. Svou finálovou jízdu zde jela odchovankyně krasobruslavského klubu Česká Třebová Karolína Baťková. Je to hodně můj rekord, protože mám přes 40 bodů a vlastně pro mě je to hodně dost, protože jsem vždycky předtím měla míň než 40. Karolína Baťková nakonec obsadila 9. místo. V blízkosti renesančního zámku se hrála královská hra, tedy šachy. Olympiáda mládeže zavítala také do Ústí nad Orlicí. Kulturní dům byl dějištěm medailového ceremoniálu. Podobný průběh mělo i zakončení her. Rozlučka se konala na zimním stadionu v České Třebové. Zatímco se na stupních pro medailisty střídali sportovci, organizátoři se za akcí mohli ohlédnout. Děkuji moc organizačnímu výboru a hlavně šéfům disciplín, že to všechno zvládli a nakonec se to mohlo všechno odjet a děcka si to užívají. A kvůli dětem se to vlastně dělá, takže jsem rád. Celkovým vítězem olympiády se stali vyslanci Libereckého kraje. Za nimi se umístili reprezentanti hlavního města Prahy a kraje Vysočina. Sportovci z Pardubického kraje obsadili 9. místo, když nastřádali 7 zlatých, 7 stříbrných a 8 bronzových medailí.